Dobrý den, vážení hosté, dámy a pánové. Chtěl bych vás co nejsrdečněji přivítat u nás v Desné na oslavách 140. výročí založení hasičů Desné, které v letošním roce slavíme. Vážené členky a členové hasičských sborů, vážení hosté, já jsem byl požádán tady tím výborem pro oslavu, abych vám něco pověděl o historii požární ochrany na našem území. Dneska si připomínáme 140 let založení hasičského sboru zde, Polubný Tiefenbach. A i před tímto datumem ale byla požární ochrana na poměrně vysoké úrovni, protože je třeba si uvědomit, že se svítilo loučemi na půdách, ve chlévech. Přesto nebylo požáru až zas tak moc. Díky dobré organizaci se dařilo tyto požáry likvidovat. Na každém domě na čísle popisném byl obrázek, co si ten majitel musel přivést k požáru. Konev, žebřík, nějaké háky. Bylo rozděleno, že tesaři měli určitou funkci, kováři měli určitou funkci a podobně. Takže se dařilo poměrně dobře požáry zvládat. Ale stejně bylo nutno, aby to bylo nějakým způsobem organizované, a tak se právě přistoupilo k zakládání požárních sborů, jak je dneska za 2 dní před 140 lety. Nyní bych navázal na svého předřečníka a pronesl něco málo z obsáhlé historie i současnosti zdejšího hasičského sboru. Jednou z nejvýznamnějších událostí našeho sboru bylo udělení nejvyššího svazového vyznamenání, a to čestného praporu Svazu požární ochrany v závodním klubu Elektroporcán Desná 2 dne 21. 5. roku 1971. V roce 2013 jsme si oslavou připomněli 30. výročí otevření hasičské zbrojnice. Při této příležitosti byla slavnostně odhalena socha svatého Floriána, která je od té doby symbolem naší hasičské zbrojnice. Já bych požádal starostu města, pana Jaroslava Kouřínka, jestli by nám řekl několik slov. Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, dovolte i mě, abych vás přivítal jménem města Desné na dnešních oslavách 140. výročí založení sboru dobrovolných hasičů Desné. Celou akci pro nás připravili naše dobrovolné sbory, kterých v dnešní době máme 5 na území Desné. Účinnou pomoc našich dobrovolných hasičů vnímáme na každém kroku, ať jsou to požáry, povětrnostní kalamity či povodně. Nedokážeme si bez jejich činnosti představit ani kulturní a společenský život ve městě, kde vlastně se podílejí na spoustě kulturních akcí pořádaných městem, ať jsou to čarodějnice, pouč, slavnosti města, společenský ples města. Určitě jejich zásluhou vznikla i spolupráce s našimi partnerskými městy Desná u Litomyšle a německým Malšvic. Hasiči v Desné 1 jsou opět zase trochu činní, protože byla taková doba, kdy jsme nevěděli, jestli se rozpustí ten sbor, anebo zůstane. Ovšem po nějaké té schůzi na městském úřadě se zase rozhodlo, že jako my, Desná 1, budeme dále funkční a budeme jako sloužit jako civilní obrana, a tak na zásahy takových těch mimořádných událostí. Až máme staré auto, které jako vyjede teda tyto kopce všude nahoře. Staráme se o hasičárnu, udělali jsme si všechno nové, udělali jsme si tam takový provizorní záchody, udělali jsme si pitnou vodu, jsme tam zavedli, vykopali teda, že a zavedli. Výbor nám pomohl jako, a udělali jsme si elektrické topení nahoře do takové ty místnosti, že jo, schůzové. Jako členů nás je 19, no a z toho jako takových těch činných nás je 12. Jo, tam ty jsou jako přispívající. Chodíme teda na soutěže, teda takový ty okrskou soutěž, a na nějaké větší soutěže se jako netopáš. Není už takový mladší družstvo, jsme takový ty starší sami, že jo, od 50 nahoru takhle. No. Moje jméno je Hochmar Rudolf, jsem velitel sboru v Desné 2 a jinak jsem i velitelem výjezdové jednotky Desná. Tady dole v Desný 2 hasičárně máme 2 výjezdové vozy, Liasku a IFU. Máme 44 členů, z toho je aktivních členů asi 15 na výjezdy. Ve sboru teďka máme 3 ženy, které nám pomáhají při kulturních akcích, které jsou.
a těch kulturních akcí za rok máme vždycky kolem 4 až 5 akcí. Já jsem velitel sboru dobrovolných hasičů, teda zásahové jednotky v Desné 3, i když už jako zásahová jednotka v dnešní době je v Desné jenom jedna, takže už se nerozdělí Desná 3, Desná 2, nebo prostě Pustiny, Černá říčka, Desná 1. Jo, máme jednu zásahovou jednotku, máme novou techniku, s kterou jsme nahradili starou Avi, máme dneska Forda s vybavením, který tady vidíte. Ve sboru dobrovolných hasičů v Desné 3 je 24 členů. V poslední době teďka přestavujeme hasičárnu, přiděláváme si tam šatnu, protože je výjezdové družstvo, prostě měli jsme malou šatnu, tak si přiděláváme větší šatnu, aby jsme se prostě nepoprali tam při výjezdech. Hasiči v Černé říčce máme 44 členů, kteří jsou aktivní a podílejí se na činnosti sboru. Máme tam klubovnu, hasičárnu, nemáme teda žádnou techniku, s kterou bychom vyjížděli, takže jsme dřív nás používali jako týlové zabezpečení, když někde hořelo nebo když bylo potřeba doplňovat třeba vodu, tak nás vyzvedli. Jinak jsme zasahovali třeba při povodních nebo při takovýchhle akcích. Co se týče jiné činnosti, tak máme lyžařský vlek, to určitě všichni víte. Je momentálně jediný vlek v Desné, který funguje a myslím si, že funguje dobře a snažíme se, aby jsme ho udrželi v co nejlepším provozu a snažíme se tam prostě zabezpečit to nejlepší, co se dá v současné době. Sbor dobrovolných hasičů v Černé říčce se samozřejmě věnuje i spolkové činnosti, tak jako většina sborů hasičských. Z těch hlavních akcí, které pořádáme, tak je to například pálení čarodějnic, mikulášská nadílka, stavění vánočního stromu. Potom jsou to samozřejmě akce, které provádíme na již zmíněném lyžařském vleku, takže tam provádíme akce na zahájení sezóny, tradiční loučení se sněhem, kde pořádáme soutěže pro děti, pro dospělé, jsou to většinou dvoudenní akce, které dneska už jsou poměrně známé a dobře navštěvované. K dalším akcím staráme se například o požární nádrž v Černé říčce, která je mimo jiné využívána i pro koupání. V letošním roce počasí tolik nepřálo, takže se tam moc lidí koupat nemohlo, nicméně vždycky se několik i otužilců najde, kteří toto využijí. Nezmínil jsem určitě všechny akce, které pořádáme, ale ta naše činnost je v podstatě celoroční, kde se scházíme a jsou to buď akce kulturního ražení, nebo jsou to různé oslavy tradiční, jako například tato, kde slavíme výročí a tak dále. Máme novou starostku Olgu Valčíkovou, která se ujala dobrovolně své funkce. Jinak se nás schází tak 6, 8, 10, jak kdy a jak na co. Děláme jen společenské akce, Mikuláše, čarodějnice, soutěž pořádáme, setkání pustiňáků, asi tak 4-5 akcí do roka. Velmi si vážíme dobrovolné činnosti dobrovolných hasičů jako celku a musím říct, že se bez nich neobejdeme. A za toto jim děkujeme a samozřejmě si uvědomujeme i to, že vlastně jejich činnost by měla být všeobecně podporována. Určitě by měla být i podpora ze strany města. To si myslím, že také na nějaké možné úrovni funguje a dnes jsem jim i slíbil, že vlastně fungovat a spolupráce a podpora ze strany města bude i nadále. Takže vážení, před 2 lety jsem vám ukázal první etapu oprava karosy na stavbu. Dneska můžu už říct, že už je další, druhá etapa dokončená. Prosím, můžete jít se mnou, ukážu vám, co nám město koupilo. Máme zde halogeny, kde si rozsvítíme kolem hořícího objektu. Máme tady ventilátor na odvětrání hořícího objektu. Je to dobrá věc, protože nemusíme chodit v kouři, prostě si to odvětráme ten objekt a teď vás pozvu do kabiny. Tohleto jsme měli prostě při požáru volno. Teď je tady nový kaslík, kde máme 4 vysílačky, halogeny. První útok, druhý útok, strojník a velitel zásahu má každý svoji vysílačku. Tady nám udělali nový držáky na dejcháky, že je dobrý, že už my přijdeme z hasičárny oblečený a prostě my se takhle oblíkneme.
tou páčkou si to prostě odstraníme a prostě už jdeme v zásahu. Jo. Přímo z auta vystoupíme a prostě můžeme jít do baráku. Máme nehořlavé kukly. Jako můžu říct, že město se o nás dobře stará, protože ten materiál je potřeba dneska u požáru, prostě bez těchto zařízení nejde. Na první ukázku, která bude následovat, a to ukázkou bude zahašení požáru chatky vedle hasičárny mladými hasiči stanoval u Šumburku. Vyšlo zahašení objektu, zeleného objektu. Tady je horko, že? Už vidíme roztažení hadicového vedení. Vedení blesku rychle nataženo a již... A zavolte voda! Z partnerského města Malšvic od dobrovolného sboru hasičů nám byl předán pamětní strom, který by mělo město zasadit. Měli bychom nalézt nějaké důstojné místo a jak řekl velitel hasičů z Malšvic, pan Udo Mikš, aby jsme si měli po letech kde sejít a třeba si o té naší spolupráci povyprávět. Also ich denke, wir sind fast 10 Jahre. Je to, dá se říct, necelých 10 let, co už funguje spolupráce s Malšvic a především u hasičů tedy se tato spolupráce vyvinula velmi dobrou. Sehr gut. Máme nahlášenou dopravní nehodu, je to Desná u hasičské zbrojnice. Jednotka nám dorazila na místo. Strojní s dalšími příslušníky jednotky už si připravují věcné prostředky. Naše jednotka hasičského záchranného sboru územní odbor Jablonec požární stanice Tanvald provedla ukázku vyproštění osoby z havarovaného vozidla, předlékařské ošetření a ukázali jsme lidem vlastně, čím disponuje naše jednotka, čím jsme vybavení a jakou pomoc můžeme poskytnout v případě, že je potká tato událost. Vlastně pohodě prostě z vozidla a bude nasedaný
My jsme na hasičské slavnosti v Desné prezentovali horskou službu Jizerské hory. Přijeli jsme z okrsku Jizerka a za asistence pana Polešovského jsme pomocí jeřábu předvedli techniku výstupu na laně, takzvané džimarování, a potom jsme vlastně simulovali práci pod vrtulníkem v podvěsu, kdy jsme pomocí nosítek Kong ošetřili zraněného ve stěně, nechali se vyzdvihnout a transportovat ho na bezpečné místo. Osoba je za záchranáři, se pomalu na zemi. Takže ještě jednou potlesk. Děkuji. Já si myslím, že se dnešní oslavy 140 let hasičů založení v Desné povedly. Počasí nám celkem přálo. Lidí se taky zúčastnilo hodně, každý si na té akci našel to své, to, co ho zajímalo, ať už při vyprošťování zavarovaného vozidla, nebo či slaňování horské služby z jeřábu, nebo při ukázce požárního útoku mladých hasičů. No tak já si myslím, že je to správný a vidíme, že jako všechny sbory tady v Desné, jako je nás tady 5 a že se všichni tady zúčastňujeme a každý přispěje nějakým dílem. Že už se nám vlastně 140 let daří držet tradici našich předků. Výročí těch 140 let je pěkný, jako původně hasiči začínali v Desné 3 a v Potočné. V Desné 3 byla ustavující schůze, co já jsem slyšel, jako, a je to pěkný, no. Kdyby to vydrželo ještě díl a s lepší technikou. Samozřejmě oslavy výročí jsou důležitý, je hezký, že hasiči fungují takhle dlouho a vždycky byli a budou asi oporou města, vždycky se na ně prostě spolíhá při jakýkoliv akci, tak jsou vždycky hasiči ty první, kteří jdou prostě pomáhat, zasahovat, a oslavy jsme uvítali. Závěrem bych chtěl všem poděkovat, kteří se této akce zúčastnili. Myslím si, že lidem se líbilo a doufám, že se uvidíme s desenskými hasiči na další podobné pořádané akci.